Milí diváci, vítám vás u televizního vysílání města Příbora 1. v roce 1999. V této chvíli máme za sebou teprve několik dní nového roku, o kterém se říká, že nebude snadný, ale jaký doopravdy bude, to ukáže teprve čas. Z naší mini ankety, kterou jsme provedli v závěru loňského roku, mimo kameru vyplynulo, že většina z vás trávila Silvestra doma nebo na chatách ve společnosti svých přátel, jiní si poslední den v roce vybrali za společníka televizní obrazovku. Ať už je to tak či onak, nový rok jsme přivítali, nový rok je tady a nám nezbývá, než se s ním poprat a pokusit se zvládnout vše, co nám přinese. My vám přejeme úspěšné vkročení do nového roku 1999 a pokud jste si dali nějaká předsevzetí nebo vytýčili nějaké cíle, tak vám přejeme hodně síly a elánu k jejich naplnění. Současně bychom rádi poděkovali všem, kteří nám v závěru loňského roku poslali blahopřání, takže děkujeme. A nyní už se podívejte na přehled dnešních zpráv. V prvním příspěvku vás zavedeme do zdravotního střediska na ulici Tyršově v Příboře. Krátce vás budeme informovat o koncertě swingového orchestru Bedřicha Pukovce. Nahlédneme do kostela svatého Valentina, abychom se podívali na jeden ze restaurovaných obrazů. K 24. prosinci neodmyslitelně patří půlnoční mše vánoční. Letos byla obohacena hraním kolet na Příborském náměstí. Na konci roku jsme vás zvali na výstavu Betlému do skautského domova v Příboře. Dnes se k výstavě vrátíme. Ukážeme vám také Betlém v Příborském kostele Narození Panny Marie, nahlédneme i do Kopřivnického kostela a do muzea Zdeňka Buriana. Tím blok týkající se Betlému uzavřeme. Sport tentokrát zastoupí šachy, konkrétně vánoční šachový turnaj v Příboře. Do rubriky Zaujalo nás jsme zařadili dvě stručné zprávy. První z výstavy, která mapovala život vietnamské komunity v naší republice, a druhá nás zavede ještě do roku 1998 na jednu z akcí Domu dětí v Kopřivnici. Příjemnou podívanou. Podívejte se společně s námi do zdravotního střediska na ulici Tyršově v Příboře. Naposledy jsme vás navštívili před necelými dvěma lety, co se od té doby ve zdravotním středisku změnilo. Rozšířili jsme zdravotnické služby, máme zde chirurga, má vybavený pěkně operační sál, takže může provádět i malé operační zákroky. Dojíždí zde doktor Večeřa, který pracuje v ambulanci jako nosní ušní krční lékař. Vybavili jsme středisko i po materiální stránce trošičku. Máme nové podlahy, spravenou kotelnu, nové židle, stoly. No a plánujeme, že vylepšíme střechu, okna vylepšíme. Prostě budeme pracovat tak, aby to středisko dávalo služby co nejlepší a nejpříjemnější. Na uvolněné místo dětského lékaře nastoupil na základě výsledků výběrového řízení, které se konalo 7. prosince 1998, doktor Aleš Polách. Jakou máte odbornost a jaká je délka vaší praxe? Takže já jsem nastoupil na uvolněné místo, jak jste řekla, na základě výběrového řízení po, dá se říct, 6,5 letech strávených v nemocnici, kde jsem prošel základní odborností. Úspěšně jsem složil první atestaci z dětského lékařství a v letošním roce druhou atestaci z dětského lékařství. Takže jsem odešel po 6,5 letech z nemocnice na místo praktického lékaře pro děti a dorost v Příboře. Budete i nadále pracovat ještě v nemocnici? Budu zajišťovat pohotovostní službu pro děti tohoto regionu. Budu prozatím zajišťovat službu pro rychlou záchrannou službu okresního střediska záchranné služby, kde sloužím už 4. rok. A samozřejmě, že se budu podílet dál na chodu intenzivní péče v Novém Jičíně, kde budu dál sloužit pohotovostní službu. Znamená váš nástup nějaké organizační změny pro pacienty? Ordinační doba, tak jak byla za mého předchůdce, zůstane úplně stejná. Plánujeme do budoucna od nového roku rozšíření ordinačních hodin v pondělí a v pátek. Vzhledem k tomu, že lékaři ve zdravotním středisku jsou současně majiteli budovy, čekají je v roce 1999 i stavební úpravy. V roce 1999 plánujeme spravit nebo udělat úplně novou střechu na středisku. Další věc, kterou máme už zhotovenou po stránce plánování a schválení, tak budeme dělat vlastně takový záchytný žlab, aby se nám nevytápěla kotelna.
bude nám to vlastně chytat vodu, která teče z ulice Svatopluka Čecha a budeme ji odvádět mimo naše garáže. To jsou stavební práce a co se týče místa pro další odborné lékaře, máte? Nemáme. Ve středisku máme pouze jedinou volnou místnost, která by se dala využít k provozování ambulance, třeba neurologické, psychiatrické, alergologické, ale zatím máme jenom rozjednáno, komu tuto ambulanci svěříme. Na závěr doktor Pavel Kuchař dodal, že společnost Antiople, kterou zastupuje, těší spolupráce s odbornými lékaři zdravotního střediska v Příboře pod Bankou. V pátek 18. prosince 1998 v 19.30 hodin se velký sál katolického domu v Příboře zaplnil milovníky swingové hudby a současně těmi, kteří jsou pravidelnými hosty koncertu, které diriguje Bedřich Pukovec. Bedřich Pukovec se po vážné nemoci opět vrátil mezi své hudebníky a po několika zkouškách s nimi připravil nový vánoční koncert. Swingový orchestr, který je součástí Sdružení hudebníků Příbor, zahájil večer se swingem, tedy hudbou kralující ve 30. a 50. letech, šňurou perel Glena Millera a pokračoval skladbami Kamila Běhounka, Bedřicha Nikodéma, Cole Portera, Alfonse Jindry, Karla Kraugartnera, Harry Warrena, Václava Pokorného a dalších. Hrálo se a také zpívalo. Písničky zazněly v podání Ireny Laníkové a dvě z nich zanotoval také Pavel Handl, který, jak je obvykle u koncertu Bedřicha Pukovce, diváky celým večerem provázel. Od posledního koncertu zcela obnovil svůj repertoár vtipů a humorných příběhů. Jako solisté se například představili Josef Pukovec, Josef Pukovec mladší a Hana Pukovcová, všichni tři hráli na flétny, Alois Hrnčárek na soprán saxofon, Zdeněk Pukovec na klarinet, Pavel Hromádka na trubku, v jehož podání zazněl Let Čmeláka. Koncert měl velký úspěch a závěrečný potlesk neměl konce. Záznam vystoupení swingového orchestru Bedřicha Pukovce jste měli možnost vidět v Příborské televizi o svátečním víkendu 26. a 27. prosince 1998. O rekonstrukci kostela svatého Valentina v Příboře jsme vás informovali nejednou. Záběry z kostela jste v našem vysílání mohli vidět v zářijovém videozpravodajství, kdy jsme uváděli reportáž ze dne otevřených dveří kulturních památek. Většina z vás tedy má představu, jak interiér kostela vypadá. Je nádherný. Přesto je stále co zdokonalovat. Na sklonku roku 1998 se z Prahy vrátil hlavní oltářní obraz Ignáce Rába, zobrazující Krista, který uzdravuje nemocné. Obraz z přelomu 17. a 18. století byl v žalostném stavu a potřeboval rekonstrukci. Prováděla ji přibližně 6 měsíců akademická malířka Magdalena Černá. Oprava obrazu, kterou hradil farní úřad, stála 130 tisíc korun. I 24. prosince se ve všech domácnostech rozzářil vánoční stromeček, slavnostně se povečeřelo a rozdali se dárky. Mnozí z nás si sváteční náladu umocnili návštěvou kostela narození Panny Marie. O 10. hodině večerní zde zahájil půlnoční mši duchovní otec Pavel Dvořák. Vše měla slavnostní ráz. Pan farář, oděný do bílého roucha, kázal a četl ze svatého evangelia podle Lukáše. Jan Monsport citoval část z knihy proroka Izariáše, několik slov pronesl také jeho syn. Z kůru se ozývala chrámová hudba, na varhany hrál Karel Monsport, zpívali členové schóly. Kostel byl nabitý k prasknutí, hlavní vchod byl zcela neprůchodný, stejně jako oba boční. Návštěvníky od štědrovečerní návštěvy kostela neodradilo ani nevlídné počasí se studeným větrem. Jakmile mše skončila a lidé začali vycházet, ozvaly se první tóny hudby, první tóny koledy Narodil se Kristus Pán. Lidé překvapení něčím, co nečekali, přicházeli s otazníky v hlavách na Příborské náměstí. V jeho středu hrálo vánoční koledy 6 muzikantů se Sdružení hudebníků Příbor. Málo kdo z přihlížejících v té chvíli spěchal domů, ačkoliv do půlnoci scházela pouhá půlhodinka. Během vánočních svátků až do 3. ledna 1999 jste měli možnost se společně se svými dětmi nebo vnuky podívat na výstavu Betlému do skautského domova v Příboře. Skauté výstavu pořádali už po 8. a opět se bylo na co dívat. Výstavu vás tentokrát provede Lubomír Loukotka. Tady v malém sále máme menší betlémy, případně jednotlivé figurky. Nahoře betlém půjčený od pana Petra Karbana a další dva betlémy Orlicko-Ústecké nám půjčil pan Rožnovský mladší. Z Rožnovského skanzenu
nám půjčili Wenigův pražský betlém. Zajímavý je pletený betlém Jarky Pospíšilové. Tento betlém jsme tu měli naposled asi tak před 4 lety. Půjčili nám ho manželé Tichánkovi. No a tady jsou právě ty nejmenší betlémy a jednotlivé figurky. Velice zajímavý je moderně pojatý betlém, který nám půjčila paní Rojanová. Z malého sálu jsme pomalu přešli do velkého. No a tady ve velkém sále máme to, čím se nejvíc chlubíme. Toto je betlém Old Scoutů. Darovala nám ho paní Horáková. Betlém z kostela ve Vlčovicích jsme tu už měli jednou před 3 lety. Je moc hezký, tak jsme si ho vyžádali i letos. Velice starý betlém z poloviny minulého století. Tvůrcem byl pradědeček pana Monsporta z Vésky. Tady máme malinkatý betlém. Betlém z Kravařska, půjčený z Rožnovského skanzenu. Tento betlém tu máme letos poprvé. Je to dílo bratří Caloňových. Dušan Caloň vyráběl stavby a polovičku těch figurek vyřezával Jenda Caloň. Pod ním je betlém, který tu máme každý rok. Půjčuje nám ho pan Vilém Horkl. Jeden z nejstarších betlémů, taky asi tak z poloviny minulého století, půjčili manželé Svobodovi. To je betlém, který je tady nejvzácnější, no a také největší, betlém z kostela svatého Valentína. Některé stavby, je to na nich vidět, ty, které jsou novější, právě při dělali nebo vyráběli bratři Caloňovi. Zajímavý je keramický betlém paní Anny Červinkové ze Zlína. Půjčilo nám ho Valašské muzeum v Rožnově. No a toto se dětem nejvíc líbí. Tady jich u toho taky nejvíc a nejdéle stojí. Betlém Emila Rožnovského staršího. Obdivovaný právě proto, že se figurky pohybují na běžícím páse. Je to betlém velice starý, také z druhé poloviny minulého století. Výstavu připravili pánové Emil Rožnovský starší a Emil Rožnovský mladší, Jaroslav Kresta a Lubomír Loukotka. Interiéry všech kostelů se před Vánocemi mění. I při vstupu do Příborského kostela Narození Panny Marie nebylo možné přehlédnout vánoční výzdobu. Vzrostly jehličnaté stromy a především betlém. Příborský betlém je prací neznámého autora a může mu být kolem 100 let. Celý byl vyroben převážně ze dřeva, včetně vyřezávaných malovaných figurek. Všechny postavičky jsou obráceny a míří do středu, k Ježíškovi. Kromě řady postaviček znázorňujících lidi z chalup a salaší v betlému nescházejí zvířata. Ovečky, osel, slon, dromedáři a jiné. Pěkně vypracované jsou také chrámy a domky. Betlém už od roku 1961 pravidelně rok co rok v kostele instaluje rodina Monsportova. Stejně jako měl v Příboře Scout svou výstavu betlému, měli štramberští a konec konců i vy možnost obdivovat betlémy na výstavě v muzeu Zdeňka Buriana ve Štramberku. Výstava s názvem Štramberské Vánoce se konala na přelomu listopadu a prosince a k vidění toho bylo dost.
Autoveterán klub Příbor uspořádal v sobotu 19. prosince 1998 první ročník vánočního šachového turnaje ve svých prostorách na ulici Volkrově. Co vás vedlo k tomu, že jste uspořádal vánoční šachový turnaj? Tak, abych byl upřímný, vedlo mě k tomu mládí, kde jsem jako začínal hrát šachy, a dneska, když mám možnost uspořádat tento turnaj, tak jsem to udělal o Vánoci, kdy člověk má, měl by mít pohodu a klid a odpočinout si, a tak jsem to chtěl zpříjemnit tu vánoční chvíli jako tím šachovým turnajem, tím šachistům, hlavně z Kopřivnice a okolí tady z Příbora, Petřvaldu. Bohužel přišli i vzdálenější šachisté, což jsem uvítal, a myslím si, že podle toho, jak se vyjadřovali, tak byli spokojeni, a příště určitě uděláme druhý ročník vánočního turnaje v Příboře a myslím, že se to tady ujme a budeme pokračovat jako i v příštích letech. Do turnaje se přihlásilo 14 šachistů z Kopřivnice, Studénky, Petřvaldu, Polešovic, Bystřice. Příborští scházeli. Pan Bittner počítal s účastí asi 20 hráčů. Vysvětlete našim divákům, jakým způsobem se hrálo. Tak hrálo se způsobem, první jsme uvažovali o švýcarským způsobem, ale po dohodě s hráči jsme udělali způsob každý s každým, aby prostě to bylo férové, a někdo třeba nebyl dotčený, že třeba hrál se silnějším a opačně. Takže jsme udělali systém, že každý s každým si zahrál na 20 minut. Partie trvala 20 minut čistého času. Jaká byla úroveň soutěžících? No, úroveň hráčů byla tak, jako dá se říct, dobrá. Jo? Byli tady mistři, jedničkáři většinou, dvojkáři, no ale tak věřím, že do budoucna budeme uvažovat, že pozveme i třeba mistry sportu někdy. A jak se dařilo vám? No, mi se moc nedařilo, poněvadž jsem včera šel spát ve 2 hodiny ráno, tak jsem asi 5 partií vyhrál, bohužel, no, moc se mi nedařilo, jako, ale byli tady mladí, z čeho jsem měl radost, a věřím, že uděláme příští turnaj vánoční pro mladé, jako, do těch 18 let, teď to bylo do 18 let, tak věřím, že příští rok už uděláme i pro ty mladé, jako, poněvadž mladí mají před, že, jak se říká. Nejlépe se v šachovém turnaji dařilo Pavlu Kaňovi z Kopřivnice, který převzal z rukou pana Bittnera putovní pohár a diplom a 500 korun. Na druhé příčce se umístil Jan Kaňovský, získal diplom a 250 korun. Třetí byl Pavel Kadlec, který zároveň působil jako hlavní rozhodčí. Po vyhlášení vítězů následovala volná zábava. V pondělí 21. prosince 1998 byla otevřena v obchodním domě Business Asia Center v Ostravě výstava s názvem Česká republika vietnamskýma očima. Výstavu připravili zástupci vietnamské komunity, která žije v Ostravě. Při otevření svého domu slíbili, že budou pokračovat v dalších aktivitách a budou se snažit začleňovat do života v naší společnosti. A svůj slib se snaží plnit. Autorem většiny vystavených fotografií byl pan Wood Hin Khan, původním povoláním vojenský fotograf, žijící v naší republice od roku 1989. Za tu dobu stihl udělat mnoho pěkných a zajímavých fotografií. Otevření výstavy se kromě novinářů zúčastnili starosta obvodu Moravská Ostrava a Přívoz pan Karpíšek a ředitel regionální hospodářské komory Ostrava pan Vavrečka. Ředitel obchodního domu pan Han Van Dao nezapomněl připomenout, že otevření výstavy se zúčastní také paní učitelka, která mnoho let učí vietnamské děti českému jazyku. Paní učitelka Hepová pouze poznamenala, že za celou dobu, co tyto děti učí, mezi nimi nenašla dítě, které by nebylo chytré. Výstava byla zajímavou sondou do života Vietnamců v naší republice. Na závěr se ohlédneme za jednu atraktivní a současně recesní akcí s názvem Partizánský samopal, kterou zorganizovali v roce 1998 pracovníci klubu mladých Domu dětí a mládeže Kopřivnice. Na táborové základně v Kletné se sešli 13 až 19 letí, kteří mají rádi humor. Pozvánka na akci nabízela vojenský výcvik, ukázky vojenské techniky, vojenské taškařice, bojovku a další. Cílem víkendové akce bylo získat do neděle 12 hodin co nejvyšší hodnost, přičem všichni přítomní začínali od hodnosti vojín, do které je pasovali vedoucí nebo samozvaní generálové už v pátek večer. Vojiny čekala nejen vojenská přísaha pod dohledem nejvyššího, nukleárního generála Drgina Lia, ale také bojová hra v lese, pyrotechnické cvičení, mazácké soutěže, noční vojenský poplach a další. Vítězi se stali Michal Kavác z Příbora, Michal Krvec z Kopřivnice, kterým se podařilo během akce Partizánský samopal získat hodnost poručík.
Bez pochyby oni i ostatní odjížděli do svých domovů se spoustou nových a neopakovatelných zážitků. Milí diváci, první lednové video zpravodajství skončilo a teď vás čeká několik teletextových stran, různých informací a pozvánek. Na co bychom rádi zvlášť upozornili je fakt, že lednem začíná plesová sezóna. Dámy už určitě uvažují o tom, co na sebe, a pánové zase přemýšlejí, kolik plesů budou muset se svými polovičkami absolvovat. V každém případě k prvním měsícům v roce plesy patří a tak vám přejeme šťastnou ruku při výběru svých kostýmů a hlavně hodně zábavy a smíchu. O smíchu kdysi Horácius řekl, smíchem se často velké věci rozhodnou rázněji a lépe než velkou přísností. Naschledanou. Století. Svět se nám zdánlivě zmenšil. Moderní doprava relativně zkrátila vzdálenosti. Rozvoj informačních a komunikačních technologií nás dokáže téměř okamžitě přiblížit na druhý konec světa. Přesto stále někam spěcháme. Neustále děláme dvě a více činností najednou. Jsou ale chvíle, kdy se vyplatí plně soustředit na jednu jedinou věc. Takovou situací je například řízení automobilu. Víte, že nevěnování se řízení je nejčastější příčinou dopravních nehod? Ruce na volant. Telefonování nebo psaní SMS zpráv je běžnou a relativně bezpečnou formou komunikace. Za volantem se ale může tato činnost stát smrtelně nebezpečnou. Psychologické testy prokázaly, že řidič, který během jízdy telefonuje, používá vysílačku nebo hovoří do diktafonu, je mnohem méně vnímavý ke svému okolí. Telefonní hovor za jízdy rozptyluje pozornost a zpomaluje reakce řidiče. Ještě nebezpečnější než telefonování za volantem je psaní SMS zpráv. To už je skutečný hazard, protože psaní vyžaduje minimálně jednu ruku volnou a navíc je třeba očima průběžně kontrolovat napsaný text. Při svižné jízdě autem se tato činnost může stát snadnou příčinou vážné dopravní nehody. V autě je tedy nutné věnovat svou pozornost pouze řízení. Stačí jeden telefonát a může být váš poslední. Podle dopravních psychologů je kouření za volantem častou příčinou dopravních nehod. Nikotin v nízkých dávkách může stimulovat mozek, ale ve vyšších dávkách ho utlumuje. Kouření totiž zhoršuje okysličování krve a mozek na nedostatek kyslíku reaguje zhoršením své funkce. Navíc manipulace s cigaretou řidiče při jízdě rozptyluje. Kvůli kouři z cigarety je v kabině vozu také hůře vidět, a to zejména v noci. Podobným nešvarem jako kouření je jídlo za volantem. Vyhnout se nehodě to od řidiče vyžaduje, aby rychle reagoval. Ale zkuste to, když máte v jedné ruce jídlo nebo pití. Dejte si pozor, aby jídlo za volantem nebylo nejdražším jídlem ve vašem životě. Raději si na kouření či občerstvení udělejte krátkou přestávku. Ruce patří na volant. Možná by se mohlo zdát, že konverzace se spolujezdcem přináší stejná rizika jako telefonování za jízdy, ale není tomu tak. Spolujezdec, na rozdíl od partnera v telefonu, přeruší hovor samovolně, když vycítí složitou dopravní situaci. Jiné to je, když je spolujezdcem dítě. Dětský smích a hry jsou příjemné při klidném provozu. Řidiči ale mohou vadit ve stresových situacích, například při jízdě v cizím městě, kdy je těžší orientace, nebo při špatném počasí. Velice nepříjemné také je, když se děti na zadních sedadlech perou. Proto se snažte eliminovat dětskou nudu například občerstvením, knížkou, častějšími přestávkami při delších cestách a podobně. Za spolujezdce můžeme považovat i domácí mazlíčky.
Někteří jízdu v autě milují, ale pro většinu z nich je cestování autem stresovým zážitkem. Zvíře musí být v autě zabezpečeno tak, aby během jízdy neohrozilo řidiče ani další přepravované osoby. V blokovém řízení můžete za nezajištěné zvíře dostat pokutu až do výše 2000 korun. Čekání v dlouhých kolonách aut někdy svádí řidiče k činnostem, které odvádějí jejich pozornost od řízení. Telefonování, popíjení kávy, líčení, holení, anebo čtení novin za volantem místo sledování dopravních světel a okolního provozu dovede způsobit v dopravní špičce pořádný chaos a leckdy vede až k dopravní nehodě. Proto se těmto činnostem věnujte jinde, anebo si na ně udělejte krátkou přestávku. Ani hledání v mapě během jízdy není bezpečné. Raději zastavte a v klidu si mapu prostudujte. Jste-li sami v cizím městě a hůře se orientujete, situaci vám může usnadnit počítačový navigátor, ale ani tehdy nezapomínejte, že řídíte motorové vozidlo. Nikdy nesledujte navigátor během jízdy, pokud by to mělo ohrozit bezpečnost vaši nebo ostatních účastníků silničního provozu. Nedávejte navigátor na místo, kde by vám mohl bránit ve výhledu, nebo do pozice, kde by mohl bránit řádné funkci bezpečnostního vybavení vozidla, například airbagu. Dlouhé jízdy autem mají za následek únavu organismu. Proto je důležité, aby řidiči během jízdy povzbuzovali své duševní funkce, například poslechem rádia nebo hudby. Poslech rádia pomáhá unavenému a ospalému řidiči udržet bdělost, ale jeho obsluha odvádí část řidičovy pozornosti jinam. Moderní autorádia navíc poskytují kromě velkých možností zábavy také různé informace o dopravních poměrech, stavu silnic a podobně. Rádio byste však měli obsluhovat jenom tehdy, pokud vám to dovolí dopravní situace. Vložení nebo vyjmutí CD z přehrávače provádějte pouze ve stojícím autě. Snad ani nemusíme zdůrazňovat, že čtení informací z obalů CD nebo DVD během jízdy je vyložený hazard. Nezapomínejte, že se v první řadě máte věnovat řízení vozidla a ruce patří na volant.